Čau lidi, zdraví vás Tovar. A Fito. Dneska tady budeme mít zase RC autíčko. Už jsme natáčeli před pár minutama short, takže se rozhodně podívejte. A teď to bude od nejmenší rychlosti po největší. Dejte určitě like, odběr a ještě vám ukážeme, jak se navyšují rychlosti na autíčku RC. Tady je rychlost. Počkat, ano to není. Tady je rychlost. Udělám takhle, tak to mám větší rychlost. Tak. I když to vůbec nejde poznat, to je jedno. Potom udělám ještě na druhou stranu. A to je menší. Tak to je o hodně menší. A tady je, asi se ptáte, co je na co je tuto tlačítko. To je, že si tam můžete dát takhle ty kola. Ukáž? Jo, dějte, takhle. Tak dobrý, takže jdem na to. Tak je nejmenší rychlost. Tak jdem skočit, jestli jste viděli minulý video, tak jsem měla takovou střední rychlost a skočil jsem tam. Jsem to Tak totálně... dívejte, já to tam dám. Takhle. Tady máte to auto. A tady je jako na tom shortu. Ještě na konci vám ukážeme, jako, jak to prostě turuje a takhle. Tak jeď. I když nevím, jak to turuje, ale... Bro, To sotva skočilo. totiž mě Fail. zatáčí jedno kolo i do druhé strany. No, takže teď to nehrabej to, kámo, dej mi to na ruce, jo, tady máte auto. Teď jdeme trochu větší rychlost. Teď jdeme Nevím, střední rychlost, jo. střední to není. Tak přibližně. Zase fail, kámo. Není to vidět, kámo, není to vidět. GG. Teď dáme Tak kámo, to je tak moc GG. takovouhle rychlost. Vidíte tady tu malou šipečku? Ono tam není teda moc vidět, jo. Tak teď to mám nějak tady. A už je to poznat, že je to rychlejší. Mnohem. Teď zase jdeme zkusit skok a pak půjde ta největší rychlost a pak si ukážeme turování. Jestli natočíme ještě, jestli bychom natočit ještě jedno takovýhle videjko. Jo, prostě RC auto. Vám tam ukázat, jako jak to funguje. A nebo drony. Jo, ty máme taky doma dva, no. Tak jedem. To už jsou trošku lepší skoky. Ukaž ho lidem ještě jednou, ono to moc nebylo vidět. Já budu stát takhle tady, jo. Takže tady to máte. Jo, tady to takhle spere. Trošku jako ty skoky už tam jsou. A teď zkusíme úplně tu nejvyšší rychlost. OK, tak ne, tak prej, že ne. Že nezdáme tak největší rychlost. Kámo, ty drifty v kamínkách jsou dobrý. Já počkej. Tak jo, natáčím, dělej. No, vidíte. Jo, za lampu skoro. A teď zkus tu největší rychlost. To půjde hodně za lampu. Jestli si to splákám, tak bych tam chtěl, jakože ne nový, ale prostě bylo by takže... Tak pište F do komentu. A odběr. Tahle z auto. A dívejte, nejvyšší rychlost. Strašný skok. Ještě jednou. Ještě jednou to zkus. Opravdu, ještě mám kámoše, který má úplně stejný autíčko. Ten je starší, má jakože, Větší skvělej. no, Tak dávej. jezdí už naplno skoro. A máš tam teda nejvyšší rychlost, jo? Já to tady budu pečlivě kamerovat. Tady máme tu šipku úplně. Počkejte. No. Jo? No, úplně no nejvíc, ono možná to moc není vidět. Tak dělej. No, prostě strašně velký skoky. To je masivní. Takže vám ukážem prostě turování.
Ale to už bude poslední věc videjka, turování. Tak jo, Ještě třeba turování, prostě jezdí. bacha, auto. Pojď se na stranu. Strašně mnoho lidí. Dělejte. Tak ukaž turování tady na trávě. Ha, tak to byl dobrý drift. Zkus ho ještě jednou, jestli to nebyla náhoda. Lidi, dáme si s ním závody. Ne, to nedělaj radši, on tě ho přejede. Takový skilly nemáš. Je to. Jedu to strany. Ty vole, on to vyhrabal! On to vyhrabal! Počkej, já si dám menší rychlost. Napište do komentářů, jestli znáte nějaký dobrý spoty, kde to můžeme zaskákat a my to zkusíme. A důležité skočit do kanálu. Ale ono, možná to zkusíme, možná ne. Jo, takže to už bude pro tohle videjko všechno. Takže čau.